Čau lidi, dneska jsme ve skateparku Lužiny, máme v plánu tady si dát Game of Scoot a bude to fakt zajímavý. Tak pojďte s náma. Jo, jdeme si dát Rošambo. Rošambo. OK, vyhrál. OK boys, dáme tady přes to double whipa. OK, tak pojď na to. Ajajaj. Tak to znamená, že jdu zadávat já a já preferuju, že si tamhle dáme třeba piftíčko. Tak to máme první písmenko. Tak to znamená, že já jsem to nedal, takže mám první písmeno S. To je teď, že zadávám. Zkusíme to znovu. Toho double whipka. Ajajaj. Takže já teď to zkusím naposledy a jdu znova to piftíčko do toho whipu. Zadáme smita a backflip dolů. Takže fíblík. A potom tak, že se tamhle rozjedem, naskočíme rovnou na tu větší bednu fíbla a se skočíme, ale nesmíme skákat na to menší bednu. Tak tentokrát zkusíme věc, na kterou jsem ho načepal po každý. Tak zkusíme 50 backflip. Tak já už měl jeden pokus, ale když jsem to nenatáčel, tak jdem ještě jednou. No, protože se stejně netrefil. Jo, zadáváš Tak si se. zadáme tady ten fíblík. No, OK, to je jednoduché. Jdeme na to. Z zahrádky ale. No, vidíš. Tma, není už světlo, je docela zima. Asi tak. Tak si dáme ještě pár kolů. A potom, když tady bude dost lajků a napište Napište komentář. napište komentář, co se dneska měli k obědu. Jo. A dáte to. A my, když bude dostatečně velký ohlas, tak natočíme další part. Ale teď ještě se vrátíme k videjku.